Dvě minuty, Honzo, vedeš na body. Jo, jo, osedlej ho, osedlej ho. Dobrý, další čtyři, Honzo. Vejdu, drž to. Ty teď jdeš. Hezky, hezky. Neriskuj, neriskuj. Konec, konec, čas. Drž to, drž to. A dítě... Už je často? Jo, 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 máš jí tam, protáhni to. Probni to. Je to na pět minut, Tomzo, je to na pět minut. Ještě dvě minuty jdem, jo? Na pět, ne, na pět, jsou čtyři, ne? No, jsou čtyři celkem, takže. 40 vteřin, Honzo, ještě. 40 vteřin. Jo, hezky, hezky. Hezky, Honza. Super. Dobře.